Setrvačná síla je zdánlivá síla způsobující změnu pohybového stavu těles v neinerciálních vztažných soustavách. Přitom je to síla, která v této soustavě nemá svůj původ, pouze účinek. Zrychlení, které udílí setrvačná síla tělesům, jsou pro všechny takzvané nedržiče stejně velká. Vážení cestující, chcete-li strhnout spolucestující, tak jedině svou pozitivní energií. A hlavně se přitom držte. Udělejte alespoň pidi krůček pro lepší cestování v MHD.